Takže čus lidi, já jsem Extreme a já vás vítám u gameplay na hru Counter-Strike Global Offensive. Budu hrát s Nazdarkem. Odkaz na jeho kanál bude v popisu videa. A tam si kompletně něco šel, takže ne tady bude. A já to zapnu až budeme hrát. Tak kokáno, tak teď jdeme na to. To je reálné. Uvidím, jak mi to půjde. Šel na můj nůž. 300 Eček. Let's go, my friend. On ten. Rush B, all Rush B. I am throwing a flashbang. Je tam jeden. Auto. Dva. Tak já jsem jednoho viděl, víš co, tak. Nevím, co se děje, ale... 32 HP. Banán. I am setting the bomb. Bomb has been planted. Hej, pojďme sem boostnout, nebo dobré, tak Počkej. ne. Jed na to. Vyběhne. Sorry. To už nedává. Terrorists win. Nice. Já jsem jenom náboj, já jsem zkoušel od toho teráče a... Chci to dropnout. A já jsem zase nevšiml, že jsi já jsem myslel, že žiješ a jenom říkáš, že vyběhne, jakože aby jsem tam mířil. Ne, já jsem žil. Ty jsi žil, aha. No tak jako, aha, no tak nic. Jsem tam stál, proto jsem ti říkal, že tam vyběhne, že jsem ho tam viděl. Jsem když ty dva jaký kokos to flashnul. Je možné, že to hodili, jo. Jak nepřátel. Ty vole, já jsem ho koupnul. No zase 32 hápek, ty vole, já jsem klub 32. To píči. On mi dá jedu, aha. Jiný týpek. Ty vole, no tak to je. Taky ti dal headu? Ne, ale koupnul mě dobře. Skoro. Terrorists win. Dobře, ne? To je spíš dobře náš tým. Ještě, ty máš 2 killy. To se nezdáš. Mně to někdy jakž tak jde a někdy prostě vůbec, chápeš, jakože... Šápu. Já nevím prostě, to je takové u mě... Já mám modrnou redlineu. Throwing smoke. Throwing a flashbang. To je pěkné, že mu tam spadne flashbang a on mě ještě stihne zranit na 40 HP, jako no. To někdo je? Ne. Maka na 5 podle mě bude. Já čuju na... Je tam. Ty vole s kama. Kam Jo, já ho vidím, mu tam točí hlava. Správně. Kámo, aha. Já skoro ani neviděl. Planting. Bomb has been planted. Nejlepší bod by se mohl jmenovat, já jsem podrž bomba. Má nějaký lagy. Bob. Tady Bob má nějaký lagy. Bobe, máš lagy. Teď tam vylezá na. Dobře, vám.
Now, go! Go! Terrorists, we are going to do this. Nice. Tak Já myslím, že tomu to- zachránil život. Já myslel, že to... Že to nevybuchne. Jdeme Ačko. Okay, let's go A. We must move. Only apartment. I am throwing smoke. Jdeme jako plný kokotní. Throwing a flashbang. I am throwing a flashbang. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Je tady. To se děje s ale nemůžu. To je čurák. Prostě kempěte u nohy, já tady Do budu... píči, vole, jsem se like. Jsem se úplně škubnul. Šel z libraru, nebo odkud. Zleva. Ty vole, tak jako to ten úplně ví, viděl jsi to? Lol. Nestíhaj. Gun, come to do this. Terrorists win. Terrorists win. Píči, jsem zase poslední. Já jsem ho reportnul, to není možné. Koho? Toho cápka, co vyběhnul, vole, hned mě věděl, ten Barry Allen, asi. Rush B. Flashbang. To je fakt nějaký čurák, že kdo to voda dělá. Nevím, mě to asi baví, jo. Throw in a To je potom flashbang. pochlapit. Flashbang. Ty vole, Ne. sorry. Teď jsem dostal mega moc. Jsou tam dva. Na medě. Pokud nejsou kokoti, tak tak podle mě jen tak nevylezou. Planting. Pojď na Bčko. Bomb has been planted. Grenade. Normálně ještě jednou ten bobl, vole, hodí ten flash na začátku, ne, tak ten dostane, vole, dobrou. Follow the bomb. Čuráku. Green, drop me the bomb, please. You are camping. Let's go, my friend. Ty vole, skama! Kde? Já nevím, on mě zabil, protože... Jo, aha, já jsem myslel, že tam jakože zabezpečili ty oranžový a tak, ale vole, oni tam jenom tak stáli. A. To si tok, to je dobrý čurák. Si koupím Zeuse a vyrašnu si ty apartmány a zabiju s tím Zeusem. Let's rush B. All B, please. Move, my friend. Jdu na Ačko. Bomb, wait, please. Ty vole, co to je před... Jo, aha, takže on je za sloupem a zabije mě brokovnicí, jo, dobře.
to dáš. No, na to mi dá headu ve skoku. Tak tohle to třeba ještě bylo pochopitelné, jako tak on prostě měl brokovnici a střelil do tebe z metru, víš, tak to chápu. Go, go, go. Ale to, když mě ten zmetek zabil přes sloup, vole, v brokovnici, ten sloup, vole, tlustý jak svíňa. Hej, ty vole, on furt háže ty flashbangy, ten čuromet. Grenade! Jsou plný mrtví. Plameny, bacha. Ty vole, on musí mě být ten Co to si Ferry. děláš, prdel? Kurva, to ještě mrtvý. Stále jako počkám. Let's go, let's go. Takový tak děláš si prdel. Idiotku, vole. Hele, pod sebou mám. Ty vo... Jo, aha, takže mu zbylo 5 hápek tomu cápkovi. Cápkovi. Jsem tak tomu cápkovi zbylo 5 hápek. Ber ty kulomety. Flashbang! Aha. Tak to je dobrý týpek. Ty vole. Bobble Cat zapálil 5 hráčů pomocí ohně, ale to byli jeho vlastní hráči. Pojď na Bčko, hej, prosím tě. Let's go. Jo? Mám teďka bombu, takže teďka bychom mohli dát. Snad, pokud nebudeme zase I am throwing smoke. Tady si ho nastrál. Hej, vypadni. Prceme do apartment. To piči. Piči, vole. Oh my god, já už nevím, co se mám koupit. Ty vole. Proč jsem poslední, Come vole? on, come on, let's go. To tolik nedávám. Flashbang! Forward. No jasně, poslední. Když on mě ani nevidí a dá mi ty vole headu, tak Že jo? Mám ti chutí zapnout nahrávání, dát to na YouTube, vole, aby ho zabanovali. To nezabanuju. Let's go. Minulého hráče, kterého jsem tam dal, že hackoval a trolil, tak ho zabanovali ti lidi. Já tady budu stát na spawně a budu tady hrát na zónu. Kurva, tak toto byl lak jak svině. Ty vole, on prostě přes keř mi dá, vole, mě zabije s Kde Avem. je? Byl na Bčku, jak kdyby. Ale prostě plentněte a braňte.
Defuzuje. Ale ne. To si děláš prdel za mě. Nemůže defuzovat. No, jakože... Jakože? Já již říkám. Měl jsem plnou hubu a nevěděl, a to je jediné slovo, které mě zrovna napadlo. Prostě byl na plentu a to vypadalo, jak kdyby defuzoval, víš? Let's go. Když jsem díval z pohledu toho druhého cápka. Cápka, A jakmile jsem to řekl, tak jsem si všiml, že ten cápek už dávno běží někam jinam, takže nedefuzoval, takže sorry. Promiň, is it too late now to say sorry? Grenade. Tam jeden. Možná dva. Ne, je to tady čistý. Pojď, X-trime. Jdu z druhé strany. Počkej, já mám avo. Já zkusím zaměřit, jestli tam bude. Kde stojíš? Pojď. Ale to musím měl volkovat. Tak já nevím, kam mám přijmout. Planting the bomb. B-side is clear. Do prdele. On to defne. Teda, no jasně, defuzne. Ne, nedefuse, vole. Ale nechápu, proč do mě jo, on nás spletl. Ale kurva měl štěstí, vole, že měl tyhle ávo. Ne, příště tu bombu dej mě radši. Sorry. Ne, musí mi to zaspívat, jako Justin Bieber. Sorry. These old weeks are these days. Kurva, vole, kdo to hodil? Throw in a flashbang. Fire. Bobcat, vole. Smoke. Orange, drop me the bomb, please. I am throwing a grenade. THX. Do prdele. Throwing fire. Ty vole, oni tam jsou 3, aha no. A děkuju, že mi tam namrdali, vole, ty granáty, ti naši. Fakt nice. Flashbang. Běž, to dáš. I am throwing a flashbang. Na Ačko. Tak ale vem tu bombu, ne? Děti mám. Nice work. Work. Hello from the other side. I must kill the tower. I am going on B. I go B2. Move it, son. Udávečku. Diablo. Je tam jeden. Ty vole. Kvůli němu musíme jít, vole, jako čurák. Move it. Database, not rebel. Throwing flashbang. Deploying flashbang. To si děláš, prdel. Já jenom, protože pademe s manažerem, který tam byl 11. na výkobu. Takže on pade rovnou, že on musí počkat asi víc. Go.
down smoke. Jo, rašuju to. Incendiary out. To si děláš, prdelč mě sejmuli. Ty to nejvtipný, když mě vůbec nevidí a sejmu mě. Nebo když mu dám headu. Když skáče. Ty vole, co to bylo? Vole, ten zápek Jo, vydržel Ačko. pasahy do hlavy, tam ten tam leží na zemi. Digoj. Máš pěkný skin. Dík. Kde je ta mrtka? Tak nic. Nevadí, pojďme. To vadí, vlatelů. Ty vole, můžem vyhrát, ale oni... Nemůžem. Ten tým. Já to nedávám, vole. Jsme v piči. Nechci další dera. Welcome to Silver 2. Smoke. Ty vole, já jsem ho zabil, omg lol. Co si děláš, prdel? To je fakt nějaký wallhack. Let's move out. Je no. Já jsem to koukal na tom tvůrců toho, The Walking Dead The Last of Us. Řekni, že The Last of Us je mega dobré. Je. Je mega dobré. Ale Life is Strange je taky libový. To znáš? Ne, jakože znám, ale nehrál jsem to, víš. Throwing flashbang. Ale The Last of Us to byla moje nejoblíbenější hra, kterou jsem kdy hrál. Pojď se mnou na Bčko, jo? Jo. Jak mě slyšíš? Co? Jak mě slyšíš? Normálně. Já mám tu hlavu úplně daleko od toho, od mikrofonu, se mi drží Jak ty slyšíš mě? Tak úplně mega v pohodě. Nenašuj to. Tak ne, já si už tady chci. Uváž to. Nebo ne? Ne. Bčku. Co jsem tam? Ty vole, co to je? Viděl jsi to?
Jo. Vole, on prostě vylezl zpoza rohu s aimovaným AK, teda AVM a prostě mě zabil, vole. A on úplně věděl, kde jsem, ty vole, když jsem vylezal já zpoza rohu, prostě tak jako. No ty vole. Pacha, máš před sebe hackery. To je normální. Pacha tam. Já vidím. On ty changenul zbraň. Podaj to na těch 22 vteřin. 18. Throwing smoke. O, pěkný. Za co, vole? Reportní, vole, for aim nebo pro co, vole? Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Jo, on to pustil, nice. Jakože on je reportnutý, ne ty. Ne. Napsal, aby mě reportnul. Tak jak? Tak jdou nebo ne? Move it, son. Jdu Ačko. Je tady bomba, takže asi jo. Možná se mohl zkusit rašnout to. Pacha, Aha, to jsou tady, já potřebuji tady pomoct. Nebo jakože v podstatě... On se asi obešel radši. Kurva, jsem ho zabil. To plantuje. Kurva, jak můžu plantovat, vole, když... Nebyl u plantu totiž. Jdu Bčko. Nebo ne? Ta bomba leží tady. To nejde campy. Piči. Let's give it to them, boys. Je dobrý, že mají toho bota. To nerašuj. Jo, však jo. Já jsem si chtěl stopnout, já taky nic. Tak máš ávo, že? Tak běž. Ne, dobrý, stopni No je to vlastně jedno, že? To si děláš škodu, že mě ta pizda zabije znova, ty vole. Rozsekej jí papina. Grenade out. Zůstaň tady. Je tam jeden. Kde? Byl tam, dostal ode mě. Ale kde? Tož tam byl, prostě jak jsme tam mířili, jak tam mířím, víš to má. Ty máš... Zůstaň tam na Bčku. Nebo teď už ne, teď už ty píčo, mám nějaký lagy. Ty vole, Jiřino, co děláš?
He go to plant. On right. Plantuje. To defuse, no. Diffusing. Diffusing the bomb. Defuse away. Ježiš, vole, hodně zase asi Bčko. Jo. Keep on. Cože? We can win. Jakože, ať se pořád snaží to. Jakože to je v podstatě vydržte, kdyby To nás. ani držete, ne? No, To jakože to je držte. ten, to je to spojení slovní, to je jedno. Deploying flashbang. Cože mám ještě jeden? Throwing flashbang. Tak jako nevím, co tady děláme, když to šli na Ačku. Opět. Pět minut není. Ne, počkej, to už je ještě Bčko. Se mi nezdá. Bacha, je tu flash. Kde? Kde? Deploying flashbang. Nevím, byl myslím na tom balkonku. Čum na mid, ne, jo, na midě. Do dveří. Tvůj brácha nechce jít s náma? Nevím, u nás si možná už hraje. Je na Bčku, kámo. Kolik máš hápek? Půl. Já mám vole 5, takže já jsem v prdeli docela. Dobrý. Ještě mrtvé. Máš defuse? Jo. Tak to ne. Diffusing. Sorry, vole. Using the bomb. Ty jsi kokos, vole. Já nechtěl, vole. To bylo milem. Ty vole, ty jsi ocas. Moje věci. Chceš dropnout? Ne. Pojďme to na Bčiko. To fakt bylo milem. Vážně, Ano. přísahám, že to bylo milem. Omylem jsem ti upadl na nůž, já to celkem 400 Jo. Co to bylo? Omylem jsi mi, vole. Pak mi tchýně omylem upadla na nůž, já to celkem 12. Jo, přesně tak. Super, ty máš defuse, jo. Tak chtělej. A já úplně ta vteřina. Jsem ty měl knifenout až potom. Další týpek to opustil. Jo, to je ten samý. Ne, předtím to opuštěl něco na G, teďka to lívnul nějaký sikola. Já už teď vezmu přes to, aby jsme měli jistotu, přes tu banánu, že... Měli jistotu, že... Přes banánu. Ty vole! Tak to je inačí tvoje aim, ten cápek. Ten cápek, no. Proč furt říkám cápek, vole? Taky si myslím, že to je cápek celkem, co? To se mnou udělal Agraelus. Co, že to je dobrý cápek? Ne, že říkám to slovo cápek. Já vždycky, ta učitelka, to je dobrý cápek. Já o všech říkám, že jsou cápci. To kde je?
Nevím, buď plantuje, nebo... Jo. Na Ačku. Nevím. Tam je bomba, vole. No tak jenom defujte bombu 13 vteřin. To už nevyhraje. Kde byla bomba? Nevím, tam někde v rohu. Hodíš ten salák. Easy. Oni mají 2 boty? Nechtěl bych. Víš, co bych nechtěl? Když jsme prohráli. Ale tady má Co? pušku, když tak. Když jsme teďka prohráli, vole. Proč? Go, To go, byl go. mega fail. To asi jo. Víš, co je nejlepší? Že už nejsem poslední. Flashbang. To mě strašně to Drž hubu. naplňuje. Co chceš? To zase Ačko zmrdí. Zmrdí, vydlužíte mi kilo. Nám to možná nestačilo. Oni teprve teďka vychází ze spawnu. To je třeba to kempy, víš co tam to trolé. Ty vole. Kde jsou? Na té spawnu. Bacha, jeden je tam a má SGčko. Kde? Na té spawnu. Oni kempí na té spawnu. Tak to je jasný, že je nemůžeš rašovat. Ale ne, jako já jsem nevěděl, že tam bude, víš. Já jsem prostě tady by zabil 2, jak vidíš, a potom tam byl třetí, no a to já jsem si... To je snad. Safe? Víš, co mě zas Extreme teďka dělá radost? No. Že už nejsem poslední. Asi v rozhodnění. Tak to by jsem se hádal, ty. Tak teď zapínám všechno, co můžu. Beru tu hamstru. Heky? Dobře, report, vole. Přesně tak, zapínám heky. Teď ti dám headu. Tyjo. Let's move out. Grenade. Bych ti dal headu, ono by mi to vyhodilo. To je dobrý, jsem mrtvý. Tyho sejmu toho zeleně, už mě pěkně mrdá. Dostaneš ban. Smoke. Flashbang. Deploying flashbang. Ty vole! Co má? No, za prvé hack a za druhé autonubu. Ne. Jo! Just defend. No ale vidíš, že mu ty hacky moc toho cyklu nepřidají. Nikde si má nočum na to. On mu dá krstěnu a headu. No, Do it, guys! We must win. What on? abych to jenom campnul na Bčku. Jo no. Just camp. Do not rush. Shut up, bitch. Or what? You gonna go to me? Shut up, bitch. Can you please speak more loudly? I don't not understand you. Hej, pojď sem to kempit, vole, nelos tam. Ještě od někoho dostaneš headu, třeba ode mě. Rád bych přijal headu jako dárek. Jde. Do píči, aha.
sejmu mě. Ne, čekej, tu minutu tam vydržíš, vole. Já jsem to, když klikneš, tak jsi strašně zarychlý. Neumírej. Hexy!